Martine, první zápas letos za A tým a hned první gol, asi spokojenost. Tak už jsem byl rád vůbec, že jsem se dostal do tí 18 a samozřejmě, že mi tohle vyšlo, že jsem dal gola. Jaký to byl gol? Tak byl to gol, který mi krásně přivel Karol Kysel a já to vlastně dával do prázdné brány. S jakými pokyny jsi šel na hřiště? S pokyny, abych si to šel užít a abych se převedl a hrál v klidu. Je to takový příslib do další sezóny? Tak myslím, že určitě vlastně. Já jsem vlastně měl takový herní výpadek, doháněl jsem to u juniorce a jsem rád, že jsem se dostal aspoň do tohle zápasu a dal jsem góla. Na druhou stranu juniorku teď čeká taky těžký finish, bojuje o titul, takže i tam je ještě o co hrát. Určitě tam je co hrát, máme vlastně kluci ztrácejí bod na Brno a myslím, že to nakonec udělají a vyhrají titul. Matuši, vítězství nad Hradcem, jak by si utkání zhodnotil? Nerodilo se ľahko, určitě super tu hrál o zotrvání v podstatě v lige, dal do toho zápasu všetko a hrál jsem fakt, že nepříjemně a chvála Bohu, že jsme to dotáhli do vítězného konca. Ten protiútok po té standardce Hradce a tvoje solo po levé straně, to bylo fenomenální. No, co já vím, či to bylo fenomenální, podarilo se to, co jsem chcel. A všetci hráči běhli do malého vápna, Kajo ostal sám na vápně, já jsem to dal zpětnu po zemi a to dobře trafil, byl z toho gol. Takže jste si opakovali akci ze zápasu se Slováckem? No, dá se povedat, že hej. Teď vás čeká v posledním kole Jihlava, s jakým úkolem tam pojedete? Tak budeme se snažit prodloužit tu vítěznou sérii a určitě urobíme pro to všechno, aby jsme tam vyťazili. Střelili jste opět 3 branky. Jak to, že se to najednou tak změnilo? Tak nevím, hráme viac ofenzívnejší futbal a to prináša hlavně ty góly. Byl to poslední letošní domácí zápas, jak by si zhodnotil celou tu sezónu doma v Edenu? Fanoušci, atmosféra, hra, výkony, body? No, atmosféra byla super celou sezónu. Fanoušci nežali doma, ale na těch vonkajších zápasech fakt, že pozbudzovali a jsem rád, že se to tak dopadlo. Tvůj gol padnul, vlastně ty si střelil zleva, si trefil prázdnou bránu. Předpokládám, že jsi věděl, že je prázdná, když jsi vystřelil. Jasně. Sledoval jsem loptu, která se odrazila, fakt, že mě rovno do běhu. Vůbec jsem viděl, že brankář je zraněný, že leží na zemi a já jsem chtěl dát gol, tak jsem to vystřelil. Tak Karole, opět jsme se sešli po zápasových rozhovoru, opět po tvém gólu takový příjemný stereotyp už. Tak je to hezký, samozřejmě, Čony mi to dával krásně proti noze, ale... Ta střela se mi povedla, trefil jsem to čistě a šajtlí tak, jak jsem chtěl, takže ne vždycky se takhle povede, tak určitě jsem měl radost. No. Je to krásný gol. Takže jste si zopakovali z akci ze zápasu se Slováckem. Ano, bylo to podobné, vrátil mi pod sebe, tam trošku byla jiná pozice, takže jsem hrál na 2 doteky, teď to bylo na 1, ale zase šajtlí, takže viděl mě krásně, no. Bez jeho nahrávky bych gol nedal určitě, takže je to skvělý, že se před centrem koukne. V závěru si ještě nahrál na gol Martinovi Hůrkovi. Mohl si střílet, ale Martina asi ten gol potřebuje víc než ty. Mohl jsem jednoznačně, jako to byla situace, kdy jsem nemusel nahrávat, byl jsem úplně sám, ale viděl jsem ho, vím, jak moc si přál ten gol dát, tak jsem mu to dopřál, no, samozřejmě. Kdyby tam byl někdo jiný, tak bych možná taky nahrával, ale jemu jsem to přál moc, tak doufám, že mě pochválí a poděkuje mi. Máme za sebou poslední domácí zápas. Jak by si celou tu sezonu zhodnotil ty domácí zápasy, atmosféra, fanoušci a podobně? Tak fanoušci, já bych si to představoval přesně takhle, jak to bylo teď, poslední 3 domácí zápasy. Je to skvělý, prostě skvělý fotbal, ofenzivní, docela dost gólů, diváci na naší straně absolutně ve všech akcích, takže to je cesta, kterou musíme jít do příštího roku a když se nám takhle bude dařit, tak si myslím, že nás to všechny bude bavit a budeme mít radost, takže je důležité teď udržet tohleto a věřím, že na to navážeme. No. Tak rozběhnutý to je skvělé a prostě každý takový vítězství pomůže hlavně mladým klukům v sebevědomí a v tom, že budeme vědět, že prostě jsme schopni porážet kluby, které hrají o záchranu, což předtím se nám ne úplně dařilo. Před děkovačkou tě fanoušci vyvolávali, ale nakonec tě nezlákali. Ne, tak vyvolávali, samozřejmě je to příjemný, tak hodil jsem jim dres, tak byli moc spokojení. No.